Tak jo, jsme na prohlídce Yamaha Virago 1100 ve Švýcarsku. Prodává to velmi sympatický chlapík. Podle informací by to mělo být nehavarovaný, s velmi malým nájezdem. Tak jak to vypadá, je to skutečně nepřetočený, je to 16 000 km. Hned to prohlídneme, podíváme se, jestli změříme lak samozřejmě a podíváme se na šrouby, destičky a všecko, co k tomu patří. A myslím si, že by nám mohl povolit i krátkou projížďku. OK. Super, ja, OK. Das ist gut. No problém. No problém. OK. Šrouby vypadají všecko v pohodě. Žádná demontáž tam neproběhla. Danke. Tady taky. Všecko v pohodě. Dráty. Motor je krásně čistý a je to skutečně, mělo by to mít 16 000 km najetých. Šrouby nepoužitý, všecko skvělý. Motor je studený, poprosil jsem ho, aby to nestartoval. Hledeme to. Ja. Das ist gut. Je to všechno samozřejmě na ty roky. Je to dobrý. Je to samozřejmě plech, takže ta res tam bude vidět vždycky, ale tady není nic povolovaného, nebo že by se tam něco rvalo. Tady maličký, tady je ťukaneček. OK. Tady taky, to je všecko čistý, jako samozřejmě v rámci provozu. Žádný únik oleje tam nevidím, všechno mi to by mělo v pořádku. Opravdu super. Good. Tady taky řídítka taky byly nepovolovaný. Ja, gut. Hallo. Tak, změříme si. Ja, gut. Aha, to je 351. OK. Yes. Čekaj, ještě tady se nezačal. 260. 260. Guten Tag. Hallo. Ja, gut. Sedlo krásný, nepotrhaný, všecko originál. Trošku to je špinavý, ale to se dá všechno vyčistit. Fakt that? Yes. Tam je teda hodně málo laku, teda je to. Nevím teda, teď teda nevím, jestli je to rozleštěný, nebo to tak patří, tak teď teda fakt nevím. Ja, gut.
Ale motor jede člověče hezky. Ten naskočil, ne ta poprvé studený byl. Okay. Ještě jedna taková malá poznámka, ty kola, ty jsou tam dodělávané, protože to je ročník starší, kde byly ještě loukoťový kola. A ty originál kola, které měly být paprskový, tak vypadají jinak. Toto je předělávaný, ale nevypadá to špatně. Nejsou to ty originály, co se tam dávají. Dobrý večer, zdravím vás všechny, zdravím všechny rockery, motorkáře a motorkářky. Tak tentokrát jsme kupovali 1100 Viraggio od priváta ze Švýcarska. A ještě jenom, já jsem to tam nenatočil úplně všechno, tu prohlídku, protože přece jenom je to privát a tam opravdu musíte opatrně tady u těch lidí. Takže zkoušel jsem samozřejmě vidlice, potom jsem ještě koukal na ten, no popravdě jako moc té údržby nedal, já jsem se s tím potom o tom bavil a on snad měnil olej, já nevím, samozřejmě nedělal to on, vždycky to teda nechával dělat, ale myslím si, že tam má ten olej, že říkal 4 roky. Jo, to je fakt vidět, že to jenom využíval, nijak moc to neleštil nebo nestaral se o to tak nějak exkluzivně, aby ta motorka byla úplně v top stavu. Samozřejmě oni to tam každý to napíše, že to je v top stavu, ale top stav je podle mě, když to vyjede z fabriky. A nebo ještě top stav, když se fakt o to někdo stará. Stylem, že to má naleštěný a postavený doma v obyváku. Jako je v pěkném stavu. To zase teda musím říct, že podle mě o těch 16 000 tomu odpovídá, ale to se uvidí teda, až se vyndáme svíčky. To je prostě na kompletní servis, včetně vidlic, oleje, kardanů. Ale dal nám super cenu teda. To zase musím říct, že a ještě jsme tam, takže ta cena vyšla celkem dobře. Jako za mě ten stav je opravdu hezký. Když to není úplná voňavka, ale těch 16 000 si myslím, že je to skutečných. Ty kotouče to je prakticky netknutý, ty brďo, ale nejsou měněný, jo, protože ta hrana to by vypadalo teda úplně jinak. Takže ten servis musí jít i včetně brzdové kapaně a všeho. Jasný, jak to vidíte, tak to kolo není originál, on to tam samozřejmě i inzeroval. Je to dělaný u nich v nějaké té motorkářské dílně, co oni mají, jak to zadní kolo, tak to přední tam v originále tam patří to loukoťový a to je moc hezky, to mám tady. No on totiž k tomu dal obě dvě kola. Já jsem ze začátku byl k tomu takový celkem skeptický, ale potom musím říct, když jsem na to koukal, na ty Viraggia, že se mi to fakt začalo líbit, ty brďo. Vypadají fakt v moc pěkným stavu, ty brďo. Nejsou žádný dorvaný nebo ty rávky, že by byly otřený hrany. Fakt je to pěkný. Že uvidím si majitel nový, jestli si je tam dá, nebo to. Pak máme plexisklo, ale to je prasklý, to samozřejmě teda přiznával. A pak potom máme poslední věc, vlastně ještě dvě věci. Mám tady výfuky,
koncovky výfuku, originál, a pak tady mám někde ještě tlumič. Vlastně. A to teda říkal, že tenhle ten řve jako blázen, ale to nevím, jestli je to originál, jestli, ale asi jo. Takže já si myslím, že se namontuje tady tenhle ten tlumič a tyhle ty koncovky, takže to bude mít teprve ten správný zvuk. Jako mně se líbí víc tady tyhle ty otevřený trubky, než tam ty úzky, co tam má teďka. Ty jsou podle mě dost přidušený. A tady samozřejmě tam je taky nějaký tlumení, ale myslím si, že by to mohlo mít lepší zvuk, jak s těma úzkýma, ale nevím, to zase teda nejsem znalec extra těch Virágí, že bych... Jenom možná pár slov k tomu dovozu. Samozřejmě možný to ještě pořád je, vozíme motorky, to zase takový problém není, uvidíme příští rok, jestli chystá se totiž velká změna, že i osobáky, myslím dodávky, že budou muset používat tachografy. Pokud jste podnikatel, nebo máte dodávku psanou na podnik, tak určitě, a nebo pokud přesáhnete celková váha soupravy 3,5 tuny, to znamená i s přívěsem, to znamená, kdo potáhne auto, bude muset mít pravděpodobně tachograf. Já ještě tomu pořádně nerozumím, musím se na to podívat, ale myslím, že to tak bude. Tím pádem pro mě auta skončily a budu jezdit už jenom pro motorky, protože se v žádném případě žádný tachograf pořizovat nebudu. A ještě na to, abych tam někde 9 hodin nebo 11 hodin nebo kolik čekal na parkovišti, až se mě to vynuluje. Takže uvidíme, jak to celý bude. Jinak ještě k tomu soukromníkovi, byl to bezvadný chlapík, já jsem mu říkal, že nebudu natáčet v žádném případě osoby, že nebudu natáčet domy nebo něco osobního. On s tím, no napřed v pár vteřinek zaváhal, ale potom teda řekl, že jo, ale byl hrozně příjemný, ochotný, všecko mě ukázal, řekl, takže myslím si, že je férový borec. Myslím si, že s těma kilometrama nekecal, to se uvidí, až to teda rozděláme, nebo kluci v dílně, až to udělají mechanici, tak ale ten servis tam chtít určitě to bude udělat, protože, jak říkám, zase tak pečlivý nebyl a mě by to třeba vadilo. Kdyby to byla moje motorka, tak tam mění absolutně všechno, od gufer ve vidlicích, olej samozřejmě, všechny oleje, všechny filtry. Vlastně vemte si, že ta motorka je 30 let stará, jo, takže je to na ní vidět, ale není dobytá. Když jsem měřil třeba lak, tak lak je absolutně v pořádku, podle mého to nepadlo. Zkusil jsem pustit řídítka, jel jsem kousíček, pár vteřinek jenom bez řídítek. Tady v tom Švýcarsku totiž to jsou ty vesničky nebo vesnice, oni tam mají strašně úzké silnice normálně, to je neuvěřitelné, tam se pomalu nevyhnou 2 auta. A je to furt do kopce nebo z kopce, já jsem ještě fakt nenarazil pomalu na nějakou děrevňu, kde je rovná placka. Takže kdyby to někdo lakoval tu nádrž, tak tou měřičkou to jednoznačně poznám. Motor šel hezky, takže nevím, uvidíme, říkám, až se ventily udělají, zkontrolují nebo něco, tak vlastně poznáme, jak to na tom je. Tak jo, to by bylo tak asi všechno. Kdyby byly nějaké dotazy, tak samozřejmě pošlete, není problém. Teda utáhnej jsem jak pes, protože to byla taková jako poměrně rychlá akce, jeden den tam a druhý den zpátky, že to máte 2000 km během v podstatě 2 nocí, takže teďka si chvilku lehnu, dám si kafíčko a pofrčím. A opatrně na těch motorkách, jo? Pomalu, v klidu. Zdarec, draci, hezký zbytek večera. Jdu spát.